Radime, přijela jsem Mladá Boleslav, psal se stroj na střely, my jsme je přestříleli. Co k tomu víc říct? Já myslím, že to bylo z naší strany dobrý výkon dneska. Já myslím, že můžu všechny kluky pochválit, bojovali jsme, hráli jsme jednoduchý hokej a padly nám tam nějaké góly, takže super. A já si myslím, že je důležité hrát proti Boleslavi, se jim vyrovnat bruslařsky a to jsme dneska zvládli, takže za tři body super. Takže hlavní silné stránky Boleslavi asi bruslení, nasazení, hrajou hodně na hraně pravidel, my jsme se tomu dneska dokázali přizpůsobit, to bylo asi hlavní to, proč jsme dneska uhráli tři body. Určitě, Boleslav má výborné bruslaře, hrajou do těla, jsou silní v soubojích a my jsme se jim v tomto dneska museli vyrovnat, naopak si myslím, že jsme je přečili. Útočníci výborně se drželi na puku, u nich pásmu chodili do brány a padly tam nějaké střely konečně, takže super. Jak jste se připravovali na dnešní zápas? No, jako samozřejmě, když se prohrál dva zápasy, tak člověk jakoby, jo, není nějak na hrušce, nebo aby byl nějak jásal, prostě řekli jsme si, že budeme od začátku naplno, budeme dohrávat souboje a hlavně bruslit, protože proti ním se musí bruslit. Oni to hrajou hrozně jednoduše, otáčí okamžitě puky a bez si my jsme museli dávat pozor na jejich útočníky, kteří se vytahují až naší modré, ale zvládli jsme to a bylo tam to nasazení a to bylo dneska hlavní.